No není to nádhera ty hry? Dark Souls, Tomb Raider, Nioh, Sniper Elite 4, For Honor. No, půlnoc nebo chviličku po půlnoci. Dneska ještě chvilku vydržíme. Máme středu ráno, zrovna 8 hodin 50 minut. A jedna taková opět vždycky, samozřejmě budu říkat nějaké zajímavosti, že jo, vesměs o tom jsou denní blogy. Na zajímavost teďka, když jsem se probudil, tak včera večer jsem na Facebooku oznámil, že budu dnes točit svůj úplně první ask. Kdo neví, co to znamená, tak otázky a odpovědi. To znamená, vy mi napíšete na Facebooku pod tu fotku své otázky a já poté na ně ve videu odpovím. Sranda byla, že jsem tam napsal, že komentáře pod fotkou budu číst i autory, a kdo nechce být publikován, kdo nechce, jako abych ho jmenoval, tak ať mi napíše normálně zprávu jako do zpráv na Facebooku, že jo, ne, na Messenger, na osobní nebo na fanpage, a tam přečtu pouze jeho otázku a ne jeho jméno. Tak snad mám všechno. No a prdel byla, tady tohle video až vydám, tak ten ask už bude starý, počítám tak 10-14 dní, takže kdo ho neviděl, se na něho můžete podívat. Bude to úplně první ask, ask 01 nebo ask 1, a zatím na YouTube budou asi názvy jako nejzajímavějších otázek, což se bude určitě týkat pstruha, staráčů a takových pičovin. A právě to mě strašně, rozesmálo. Lidi mi pod tu fotku psali komentáře: Carlos, co ty a peníze, jo, tamto, kolik si vyděláš, hele, jak by dopadl fight tebe a kdyby se zmlátil s tím pstruhem, myslíš, že bys vyhrál? Hele, Carlos, co si myslíš tam o tým? Karlo, co myslíš o mým jídelníčku? A napsali jako svůj jídelníček. A takovýhle, některý jako zajímavý, potom tam bylo Carlos něco s dětskama, myslím, jak přítelkyně má děti, jestli mě berou nebo neberou. Takový všelijaký chujoviny. Tak říkám, jo, v pohodě. Otázky. A dostal jsem asi 6. Dostal jsem 6 otázek, které byly právě do Messenger, jako do komentářů, že si lidé, co ty otázky dali, nepřáli, abych je jmenoval. A tam byly všechny, tam byly 3. Co steráče, bereš steráče, kolik utratíš za steráče, Carlos, co říkáš tady na tuhle látku, Carlos, co tak míchat metan s tamtím a s tamtím, Carlos, co to, jo, prostě, každý, kdo nechtěl být jmenován, vole, s otázkou, tak se to týkalo, vole, jestli sypu, kolik jsem prosypal, a takovéhle věci, jo, což jako mě rozesmálo. Samozřejmě jsem říkal, že o tom, nebo budu říkat v tom videu, že o anabolických steroidech začnu mluvit, jak mi nebudu mít 10 000 odběratelů na YouTube, tak prostě řeknu na rovinu, jak to mám já a nemám. A jinak se o tom tak nějak moc nechci bavit. Ale fakt mě rozesmála ta anonymita, že všichni chtěli být anonymní, pokud jde o sypání, ale jinak se to je takový chujoviny. Ale jako je to zajímavý, ten ask, točit ty asky budu tak asi jednou za týden, nebo za 10, za 14 dní, dva, možná 3 asky do měsíce udělám, je to takový v pohodě. No a teďka musím fičet do fitka. Dneska se vynu do 12, takže pohodička, čekají mě ale nohy, což je na piču. No ale co je dobrý, že přijdu dom teda brzo, po 12. a budu pařit For Honor Sniper Elite 4. Konečně se tady do těch her pustím, protože včera jsem to ještě nehrál, jsem neměl čas. Takže kurva fix, musím rychleji otevřít fitko, ať to stihnu. No, je nějakých 9 hodin 51 minut, já jsem před chvíličkou dojel do Tvarov, teďka jsem dopisoval jeden jídelníček. A napadla mě jedna věc, tak jsem si skočil do Elektra koupit jednu nebo tedy dvě takové chujoviny. Poněvadž mám ne nejnovější, ale druhý nejnovější mobil, hodně se mě na to ptáte, protože tím mobilem i natáčím a říkáte, že to je dobrá kvalita. Tak mám Samsung Galaxy S6 Edge Plus, myslím, že jsem to řekl správně. A poněvadž je to nejnovější mobil, tak klasika, on je vesnice jak pevná linka, on musí být furt na nabíječce, protože jakmile chvilku natáčím, nebo jsem na internetu, něco dělám, tak se strašně rychle vybíjí.
No a klasika, nejčastěji doma jsem. Čau, čau. Tak, prosím. Nejčastěji doma jsem samozřejmě na gauči a tam mám vlastně prodlužku nebo zásuvku a nabíječka na mobil klasická má metr, že ano, klasika, tak má metr. No a to je vždycky tak, že když si dám nabíjet mobil, chci se na něj podívat, tak automaticky jistě většina z vás to zná, mobil, kurva, natahuju si ho, abych ho nemusel odpojovat z nabíječky a podobně píčovi, tak už mě to sralo. Tak jsem se chtěl zeptat právě, jestli existují nabíječky na mobil, které jsou delší, které mají delší kabel než metr. No a zjistil jsem, že nejsou, ale že to jde vyřešit vlastně tímhle způsobem, že jsem si koupil tady ten pochcanej adaptér a k tomu tedy dvoumetrovej tu kabel. Takže mám teďka adaptér s kabelem, tak si to doma konečně pošéfuju, abych i třeba při livestreamech a podobně furt nemusel někde s tím mobilem šmátrat, ale měl delší kabel, pěkně si to mohl položit na stehno a v klidečku streamovat, číst vaše komentáře a zároveň, aby se mi nabíjel, aby nebyl furt vybítej ten smrt. Takže mám zase další nákup, zase další vole 400 v prdeli. No a teďka, jak jsem dojedl Tvaroh, tak ještě chviličku počkám, dám si nakopávač a půjdu na stehna dneska. Dneska jenom stehna, břicho, stehna jsou náročný, ale jenom jedna velká partie, takže, nebo jedna velká partie, břicho je v pohodě. Takže to nějak v klidečku odbouchám a už ve 12 půjdu dom, dneska dřív, což je luxus. Takže kurva fix, jdeme něco dělat. Máme nějakých 12.30, lehce jsem se zdržel s drzým čertem, se kterým jsem se zakecal, řešili jsme nějaký věci ohledně fitka, co bude nějak dál s brigádníkama a nebude, protože někteří chodí víc, někteří míň, někteří na to jak kdyby lehce doplácí na to, že chodí víc, někteří naopak nám využívají toho, že mají vstup zadarmo a nepomáhají nám skoro vůbec, tak jsme vymýšleli, jak si to nějak pošefovat, aby to zkrátka bylo lepší, protože jak říkám, někteří jsou hodní, někteří jsou lehce vychcaní, mají vstup do fitka zadarmo, chodí kurva pětkrát, šestkrát týdně a skoro vůbec nám nepomůžou. A to je nepodstatný, to si vyřizuju já s čertem nějak. A další věc, vymysleli jsme, nebo přemýšleli jsme, právě s drzým čertem, že YouTubeko a podobně, tady ty moje denní vlogy a podobné pičoviny, začínají být celkem oblíbený, celkem hodně sledovaný. Podobný pičoviny, tak začínám normálně pít kávu lidi, normálně nějak mi začínají chutnat kávy, samozřejmě neslazený, prostě jenom čistá holá káva, začínám tomu nějak přicházet na chuť, nikdy jsem kávy nepil, teď poslední dobou tyhle začínám. Abych se k tomu dostal, tak jsme vysvětli s čertem, že budeme občas dělat nějaký fighty, box nebo cokoliv jiného, nějak aby ty denní vlogy byly opět o něco prostě osolený, opepřený, aby to mělo nějakou šťávu. Takže uvidíme ještě, musíme to lehce doladit, ale ta myšlenka fakt není špatná, jo? Že bychom prostě udělali denní vlog a prostě třeba sparring s, já nevím, já s Michalem, jo? Nebo s drzým čertem, jako, nebo prostě takhle s někým, kdo by se nabídnul, prostě jen tak si zaspárovat, ať konečně taky vidíte něco trošku pořádnějšího, než byl pstruh s Bejrem, protože na to se celou přímě moc dívat nedalo, že ano. Tím neříkám, že já, nebo drží čert, jsme nějací jako fajtři, ale tak rozhodně to bude trošku lepší podívaná. A proč ne, okoření si to aj tady tím, nemuselo by to být ti špatné. Tak jo, já si budu teďka uhřát jídlo a musím kvůli napsat jeden e-mail, takovej pochcanej, což mi chvilku zabere a pak počkám na Peťulínu a uvidíme, co bude zbytek dne. Máme nějak před čtvrtou hodinou, já jsem před chvilkou hrál, streamoval, čekal jsem na Peťulínu, Peťulína před chvíli přišla dom, stále nemocná, do práce už musí chodit a teďka mi chystá otázky k mému prvnímu ásku, poněvadž lidé mi to vlastně napsali na Facebook pod jednu fotku a já nemám to jak kdyby číst, jo, protože nemám dva mobily, abych z jednoho to četl a takhle a můj počítač to je chřáb, který by při tom ásku mohl vybouchnout, takže mi to teďka Peťulka tady takhle přepisuje. Nebo přepisuje jako, já jsem to ofotil a ona mi to vytiskne na tiskárně. Já to poté budu číst. Takže za chvilku natočím ask a pak už, co budeme dneska dělat, co miláčik? Odpočívat, že, léčit se. Já budu muset pracovat, no nemocná, furt mě taky jaksi bolí v krku, ale není to nic hroznýho. Jo, to je život lidi, a teď už budeme odpočívat, no. Navíc dneska,
Peťule v práci sehnala formičku na laskonky a už začínáme mít oba dva lehce myšlenky na pátek večer a hlavně na sobotu, co? Na další prasečák! Kurva škytavka, se nemůžu dočkat, tyhle. To zas lidi uvidíte, to zas bude oblíbená část denních vlogů, kdy máme cheat day, kdy prasíme. Tak jo, já půjdu za chvilku tedy natáčet ten ask. Denní vlog je tohle. První ask už mám úspěšně za sebou natočený. Myslím, že se povedl, byly tam jako dobrý otázky a myslím, že jsem i dobře odpovídal. Než vyjde tohle video, tak určitě ten ask už jste viděli, tak snad jste ho pochválili, jestli ne, takhle kurva fix. Ale teďka se podívejte, co se tady děje. Mezi tím totiž, co jsem natáčel ask, tak Peťulína si obarvovala hlavu. Ona jako nemocná, ona se nechce moc ukazovat, takže ji moc nezaberem, ale má hlavu novou. Nevím, jestli na blondiato nebo na co. No a teďka jsme se rozhodli, že ostříháme mě, takže se podívejte, jak teďka vypadá, půjdu do hola, páni a dámové. Půjdu do hola, takže se na mě naposled podívejte, na Carlose Losose, a.k.a. nevím co. Tady Peťulina. Takže se prkněte a teďka bude střih, kouzlo a budu mít nový vlasy. Tak schválně. Blondiaty. Co? Uvidíme. Tak paní Adamové, vidíte nějaký rozdíl? Já teda pořádně ne. Lehce to je zkrácený. Lehce. Vypadám jinak. Takhle mě prej Peťulina. Dívejte se, jak vypadí za Adama. Ona je totiž nemocinka, ona má červený nosánek a podobně, tak nechci vidět. To je jak v záhadě v Blair Witch, jak tam stála v té místnosti. Dobrý miláčku, už jdu pryč, abyste asi to tady mohla dodělat. Takže jsem lehce sestříhanej. No ještě zítra mě čeká to určité holení tlamy a hlavně holení celého těla, což úplně nesnáším, naše si to mám jednou za 14 dní. No a dneska už asi to páně Adamové nebu, já se teďka skočím odsprchovat, protože mám ty vlasy všude. A dneska už asi nic dělat nebudu, prostě už budu odpočívat. Budu hrát For Honor, Sniper Elite, s Peťulinou budeme koukat na telku, flákat se. A hlavně se léčit, hlavně ona se musí léčit, protože je furt nemocná. Takže kurva fix.